Hi, people. Lidi začnou to hladit, jo, když se uklidnila. A tentokrát je taková jakože dobrý, všecko v pohodě. Tak, sedí u toho, budu hladit. No, ať se cítí dobře. Tak, super, hočičko. Tak, tak. Já chci dosáhnout jedné věci. Tak. Dobrý? No, vidíš, super. No, dívejte se za chvilinečku, jestliže já zůstanu v klidu, jo, neustále stejně, tak ona si uvědomí, že to vlastně, aha, tak to asi nebude to nebezpečí, které číhá na mě, jo. Kory, sedni. Zůstaň si. A zůstaneme. Tak. Už to. Tak, super, no ty jsi šikulka. Tak je šikulka, no super. Tak si hodná holčička. Tak, a teď ji pustím. Tak je to všechno v pořádku. Super, no ty jsi šikulka. No ty jsi šikulka, holčička. Já půjdu tudy. No, vidně tak. Výborně.